Takhle, Karle, tady máš platformu, na kterou máš nosit předměty. Musíš najít předměty. Ale nerozbít! Nesmíš je rozbít. Ty pičo, co jsem to udělal? No. Teď jsme takhle velký, to je, můžeš se schovat, protože tady jsou příčery. To je hajzetová reálná vejška. Co? Když nemá Balenciaga platformy, už jsem říkal. Nedívám se, zákon o kliky. Jsem v píči. Jsem v píči! Kurva, tady nic není. Souhlasím, já když jsem byl Kido, tak jsem se taky vychcal do vany. Já jsem taky vychcal do vany. Proč jsem takový zcvrklej, kurva? Protože jsi měl ledovou sprchu asi, nebo ne? Ale Karle, ty jsi bílý, já jsem černý, jsem taky yin a yang teďko normálně. Automaticky... My jsme Oreo, Vojto, my jsme Oreo. Jo, jakože volízat, omlékovat, otočit, nebo v jakým to je pořadí? Tak přesně, kamaráde. Já si tě prvně otočím, pak tě Karle, podepiš všechny ty věci, ať stojí víc peněz, rozumíš mi? No to ne, to musíš ty, Vojto, ty vole. Ne, oba musíme a Vávru ještě seženu a Jirku Krále sežeň. Bacha tady, bacha! Co tě? To ti vypadlo z kapsy, ne, Karle? Ty vole! To tobě, Vojto. Vojto, tobě. S tím jsi šel do Teska, ne, ty vole? Uni. Tady je schovaný trezor? Aha, tady už někdo byl, někdo už je chytrolín. Jaký je tvůj největší donate? Hoši, to vole, tak no tak, pejme se na otázky, co jsou relevantní, třeba si chčiju ve vaně. Ka? Furt tam je, nic neříkej, drž piču. A teď jsi mluvil ty? Já jsem mluvil, abys ty nemluvil, kurva. Ty sám si spíču, já taky, dobré? OK. Dobře. Tak jo, jsme domluvený. Tak jo, odteď, dobré? Tak ale teď na 3. Ne, fakt. Ne, teď vážně, už teď. OK, 1, 2, 3, už nic. Drž pičoš! Jako ukazuje to červenou tečku, to je zlej, a pak tam je ještě tmavě modrá, světle modrá, což nevím, jestli je živej nebo mrtvej. Honzo, jestli okamžitě nepřijdeš, tak si nás podělal. Honzo, žiješ? Honzíku! Ne, počkej, vidím mrtvýho Fetyho, já ho vezmu. Vezmi ho. Ty piču, mám Karla v kapse, podívej na to. To je trofej, kamaráde. Ale totální nebezpečný satan, hochu. Tak jo, tak v tom případě na to serem. Melíšku! No, Počkej, mrknu, jestli ho nevidím. Ne, a to monstrum je... Ne, jsi to ty? Není, to je nějaký divný. Není, takhle nemluví, vole! To není Fajgan. Čau, chci se zeptat, utíráš si prdel směrem ke koulím nebo od nich? Kamo, kdo si utírá prdel směrem ke koulím? Hej, to neřeš, týpek tady na streamu palí sně. To nebudu řešil. Tady, už jsme to řešili na Discordu, on si vytírá prdel směrem ke koulím, ale tak, že si strčí prvně tu ruku pod koule. Rozumíš mi? OK. Jo. Co to kurva? Co děláš? Přestaňte házet s tím Karlem! Jak se to vezme? Hej, kurdy! Ty vole, co za gangbang? Polož mě! Polož mě, ty mrtko! Prdel, Pepo dík za 44, Ivetínko dík za 3 měsíce, Predaklera dík za 38, Janku dík za půl roku, Vojty dík za 25, Infere dík za 57, Force dík za 61. Taký děti. Povnouka. To je Tesseract! Kája jako malý spadl do polévky. No, zůstaň tam. Co to bylo? Co se tu dělo? Nelez se do toho kotlíku! Počkej, kde je ten? On si nemůže pomoct. Tady je zlatý grif, ten bude za tunu peněz určitě. 40 000, ty pičo! Pičo, cože? Tak To je čistý zlato do prdele! To neunesem. To má rytmus doma v baráku. S tím nepohnu, kámo. Za tebou, Karlo, počkej, běží na tebe, Karle! Co to je? My jsme v piči. Welcome back. Fetty pill. Hej, počkej, vole, mám info, jak piča. Neberte nic, nepoužijte nic! Jasné. Já si beru HPčka upgrade. Kamo, jsme jak psi, jak čokli. Ale dobrý, já jsem spokojený. Je tam nějaký. Hej, co se... Kdo si vzal ten upgrade na tu sílu? Já. Ne. No jasně, že ty. Já nejvíce cvičím. Já jsem si vzal na HPčka upgrade teďka.
To vypadá, jak když na to chčiješ DDD, no tak to je k popukání. Můj proud je tak silný. Tady bude 100 pro jeden exfil. Do píči za 100 děcko s nádorem na hlavě, nech mi to! To je můj počítač, ty kurvo! My fakt ale neumíme, my si řekneme ticho a potom pokračujeme v tom, říkat si 10krát ticho. To není pravda, my jsme Lecharem to umíme skvěle. Vy jo, ale tady už moc ne, no. Já to tomu měl. Já jsem chtěl tu pilu. máme za sebou dávno. Jo, my jsme tyhle hry hráli. Jsem chtěl vyndat. Kurva, ten děda je absolutně nadržený na tu jeho fanboy prdelku. Už na... Ježišmarja. Sorry, tak jakoby, to jsem filtroval vlastní pocity teď. Voj to v pořádku, tady můžeš cokoliv. Já vím, že jsem mezi svýma, jak já prostě si nestavím mantinely. Co? Honzo, ti vysaju, kde seš, já ti vysaju, Honza, pojď sem, pojď ke mně. Popapkám to. Ty vole, já budu jak tam pivo, získat taktiku, you want Tam dole byla u toho děcka cinkačka, ale já se bojím toho dítěte, protože já když nestihnu utíct, to dítě vezme cokoliv, úplně cokoliv vezme to dítě a hodí to po tobě a mě zabije, kamo mě zabije, když to dítě teďko si mi prdne do ksichtu, chápeš? Já mám 1 HP, vole. 10 000. Ty piču, ty jsi ropný baron teď, Karle? Total, freedom. To si až piču. To jsou ty Trumpovy tarify, on nám dá minus 25%, vole.